Chtělo by to v Brně nějaký novej park. Jo, tak tady by to šlo. Tady pode mnou je koryto Staré Ponávky, ale vy nevidíte přes tu houštinu. Proto jsme se domluvili, že by tady v těchto místech vznikl nový park. Dole je Mariacela, nade mnou už je to taky revitalizované, ale tady to nejde, protože část pozemku je města, část CTP. My jsme se ale domluvili, CTP nám ty pozemky pronajalo, respektive vypůjčilo, a příští rok tady vznikne, otevřeme to, dvě nové lávky, tak, aby lidé semka volně mohli.